Flotava Moldau projekt unserer deutschen Projekt Flotava Moldau je společným projektem německo-české školy setkávání v Praze a 25 českých škol. Naším cílem je posoudit kvalitu vody řeky Vltavy a prostřednictvím praktických biologických a chemických výzkumů vybudovat ve studentech kladný vztah k ochraně přírody. Projekt má pro studenty přínos nejenom z hlediska přírodovědného, ale také z hlediska výuky jazyků.